zajímavější, takže připravte se, pozor a jedem! No a tým Bezva Uči je na první překážce, uvidíme, jak se s naším pardálovým výběrem operou. Zatím bez problémů, samozřejmě tahle překážka je v klidu, je tady třeba dávat si pozor jenom na to, aby se nám nezamotalo to vracecí lanko, ale krásně zatím Bezva Uči probíhají na druhou překážku, tedy ladění chuti. Uvidíme, jaký styl zvolí. Vypadá to na synchronizovaného delfína, takže krásným polem se vrhli na tuhle překážku, kterou bez problémů zvládají. Já vám prozradím, že Bezva Uči přijeli s ambicemi vyhrát tenhle pardálův výběh. Mají ve svém plánu zvládnout celý pardálův výběh za 3 minuty a 58 sekund, tedy opravdu pokořit rekord 4.06, který zatím dali olomoučtí Jelita. No a tady vidíme krásnou práci na té opičí dráze. Nádhera, krásná akrobacie. I s trochou toho tarzanského výkřiku. Jo, uchyty jsou jako živý, uhýbají před rukama, co jim to jde. No a teď už jsme tady na tom středovém půl litru, uvidíme, jak nám půjde. Krásná práce, absolutně bez problémů. Tuhle překážku dámy milují, protože v nich se skvěle leští bříška prstů. Jo! Pardálům s hlasovými efekty a může mít na ladění hořkosti na čtvrtou překážku mezičas 2.20. Není úplně nejlepší zapot, však není ani úplně nejhorší. Takže uvidíme, jak se poperou tyhle tři pardálové s dalšími překážkami. Zatím postupují pomalu, ale jistě. Tak teď se posouváme na překážku pátou, tedy ladění barvy. Uvidíme, jak přes ty výmuly v tom našem zorbingovém sudu barvu. No, jste připraveni? Jdem! Ano, rozběhli se krásně a teď jsme měli svědky zakousnutí se do sudu zevnitř, ještě že nám to tahle Bezva Uči neprokousla. Tak uvidíme, jestli zvládnou ještě ten třetí výmol, ale já myslím, že určitě je to tam, barvu máme naladěnou. Ano, para to tohle ven ze sudu a rychle na ladění názvu. Nasaďte gumy, ať můžete ladit název. Tak v tuhle chvíli můžeme začít ladit písmenka, ale pozor, takové napnutí gumy není úplně jednoduchá práce, tady to bude chtít týmovou práci, pomoct si trošku. Nepotřebuješ mi zavázání kaničky. A zdá se, že máme první písmeno. Uvidíme. Mám dvě písmena, tak další z těhleček pardálu utíká vpřed a jde na to ledání. Ano, spod zátky slyšíme v zadání, jako ty vole, natáhněte to. Tam jde. Máš? Máme čtyři písmena pardálova názvu, mezičas 4 minuty 38 hovoří o tom, že zadaných 3 minuty 58 se už pokořit nepodaří. Nicméně stále jsme ve velmi slušném čase a tihle tři pardálové předvádí krásný výkon. A
krásnou týmovou spolupráci. Výborně, sundujte gumy, asi radši spodem. A nalaďte nám název našeho piva. No a teď už samozřejmě máme naladěné celé pivo a za odměnu si každý z vás může dát jednoho kaláče. Takže teď se uvidí, jak rychle zvládneme do sebe nasypat ty tři kousky. Není to módní přehlídka, není třeba se do toho příliš upravovat, hlavně je třeba, aby vás to zajistilo. No a vstoupíme, protože stále máme relativně slušný mezičas, 5 minut 39 sekund. Hovoří o velmi slušném výkonu. Jak se podaří dalšíma dvěma pardálům z tohohle týmu Bezva Uč vyšplhat k hrdlu pardálovy láhve. Tady je to na pohodu, to je hotová spidermanka. Hezky. Ano, aprobace, zeměpis a tělocvik samozřejmě teď byla na svém místě. Se zeměpisem tak pojď, Barťa, jedu blondýno. Bez problému zvládla tu cestu nahoru tou mapou úchytu a tělocvik samozřejmě fyzicky pomohl tomu, že jsme se dostali nahoru. No a teď super. Už poslední pardál s tím bezvánče stoupá z hůru. No a ten samozřejmě druhý, ano, zničil nám to signalizační zařízení, přesně jak jsem říkal. Není třeba se chytat, stačí do toho jenom bouchnout. No a čas se nám zastavil přesně po 6 minutách a 8 a 50 sekundách.